Tak nejen naši šikovní běžci, ale i celý dnešní magazín dorazil zdárně do cíle. Ještě připomenu všechny možnosti, kde nás můžete sledovat. Pokud jste některé reportáže nestihli nebo si je chcete opět připomenout, navštivte naše webové stránky ktkstudio.cz nebo náš účet na kanálu YouTube. Další informace a aktuality najdete také na naší facebookové stránce, na Instagramu, twitterovém účtu a také ve videotextovém vysílání. Na e-mail studio@ktk.cz nám můžete psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu nabídneme na našem kanálu v pátek 4. října v 16 hodin. Přeji v následujících dnech příjemné podzimní počasí a hezké zážitky a těším se příště na viděnou.